Úterý 23. října, třetí den ochotnického festivalu Miroslava Doležala, patřil ochotníkům z Koryčan. Dnes večer vystoupí v Bučovicích ochotnický soubor z Koryčan. Vy jste hráli v Bučovicích, tuším, že předloni naposledy. Co se za tu dobu u vás stalo nového? Tak obměnil se celkem soubor, omladili jsme o nějaké nové členy, odešel nám režisér, což je trošku průšvih, takže jsme se tak jako toto divadelní představení, takové to samodomo, kdy jsme se navzájem trošku režírovali, takže nemáme režijní vedení, ale jinak je to zase francouzská komedie, konverzační, takže si myslíme, že diváci se zasmějí. Teď máme obrovský problém v Koryčanech jako s prostory, protože kulturní dům patřil Koryně, Koryna je v likvidaci, insolvenční řízení, takže momentálně nevím, jestli budeme mít kde hrát v Koryčanech. Jinak hrajeme po okolních vesnicích, v těch kulturních domech, že to je paráda, opravdu máme kde hrát, ale bohužel ty Koryčany momentálně je to v takové té situaci, že se vůbec neví. My pevně věříme, že se vše vyřeší v dobrém, když tak můžete zkoušet v Bučovicích, to se dá domluvit samozřejmě. Kolik vlastně členů čítá váš soubor dnes? Dnes je nás vlastně 8 nebo 7-8 herců, nápověda, máme zvukaře, takže jsme opravdu takový maličký soubor, je problém s členama, protože jak se samo ví, že prostě jako to divadlo není jenom to představení, tam je zase hodiny, hodiny zkoušení, no a potom, až už se to zase nacvičí, tak to chceme, jak se říká, prodat a jezdíme hodně dlouho po těch představeních, takže každý na to nemá prostě ten čas nebo tak, no, takže je to... Doba není příznivá samozřejmě, jaké máte plány do budoucna? No tak my bychom se chtěli určitě udržet, aby jsme hráli pořád, protože máme vlastně 10 let už jsme, tak by to chtěla bychom tu tradici tam jakousi udrželi v těch Koryčanech, tak uvidím, jak to bude dál. Jako zatím od příštího týdne začínáme zkoušet novou hru, takže zase budeme, myslím si, že příští rok, pokud nám zdraví a baví, bude festival bude fungovat, tak my se rádi se zúčastníme určitě i příští rok. Hostem tohoto večera byla Michaela Kuklová. Jak to vlastně bylo s váma? Kdy to vlastně všechno začalo? Herectví začalo s tím, že jsem viděla v televizi hrát děti a napadlo mě, že je to hezký a že bych chtěla hrát taky. Tak mě maminka nechala zapsat do komparzního rejstříku, chodila jsem po konkurzech, pak jsem se začala zúčastňovat natáčení něco by komparz, což se mi dařilo od 12 do 13 let a ve 13 jsem na konkurzu vyhrála svoji první hlavní roli. Takže jsem od té doby vlastně začala hrát a chodila jsem do Lidušky hrát divadlo a až na Damu jsem teda začala hrát divadlo. A jaká byla ta první, úplně první role? Úplně první byla Hraje kvetou stromy režisérky Věry Jordánové, byla to televizní inscenace, taková pro mládež spíš. A jak probíhala ta vaše kariéra po absolvování Damu? O něco... Hůř bych řekla než předtím, protože pak už jsem na to nahlížela z toho profesního hlediska, že jsem předtím o herectví nepřemýšlela, vlastně jsem se spoléhala na takový nějaký ten přirozený dětský talent, nebo přirozenost spíš dětskou a potom už jsem to brala moc odborně, takže na divadle jsem byla většinou málo a zase ve filmu už jsem potom byla moc, že jsem měla takový období zmatku spíš v sobě nějaký. Ve kterém? Okamžiku jste zjistila, že herectví je toto pravé pro vás, pro váš život? No to jsem zjistila hnedka při prvním natáčení. Ta atmosféra, hodně dávám na vůně a na zvuky a na takovýhle situace. A tohle bylo fascinující. Prostě kamery, štáb, ty lidi, možnost vidět herce naživo. Prostě bylo úplně omamný, okouzlující, taky jsem si užila s tím herectvím spoustu radosti. To je spousta situací, které v normálním životě bych těžko zažila, ať už setkávání se zvířaty, s tygrem třeba moc natáčet, nebo hady a taky cokoliv. Překonávání sebe sama, blízko 4-stupňové vody, nebo výbuchy, pyrotechnika. To je spousta situací. Ve kterých divadlech jste doposud vlastně hrála? V moc divadlech ne, hrála jsem v Činoherním klubu v Praze, v Činoherním klubu v Ústí nad Labem, hrála jsem v divadle Blaník, teďka hraju v divadle Archa, v divadle Kalich jsem hrála, myslím.
My máme do Prahy daleko, my vás známe spíše z televize. Co pro vás znamenalo natáčení filmů a hlavně pohádek? Tak ani moc nerozděluji na pohádky a filmy ostatního druhu nebo televizi. Pro mě je u herectví přínosná nebo krásná ta možnost změn, to znamená, že když točím film, tak se zase těším na televizi a zase na divadlo a v neposlední řadě třeba jenom na dabing. Jako jsou to disciplíny, které mě prostě všechny nějak dohromady naplňují. Natáčela jste se Zdeňkem Troškou. Jaký je Zdeněk Troška jako režisér? O něm už by herci napsali všichni stejnou knihu a jednou větou úžasné natáčení. To je člověk s velkým srdcem, s humorem, velmi laskavý, lidský, takže práce s ním je ještě povýšena vlastně o takovou zábavu, že člověk se na to natáčení těší, že to není jenom, jakoby, že by se těšil jenom na tu hereckou profesi, ale těší se prostě na kolektiv, který on umí udělat, na ten štáb, který u filmu je a na něj opravdu to je požehnání, prostě s ním točit, s ním bych šla do čehokoliv. Byla ve vaší herecké praxi role třeba v televizi, která vám nějak přirostla k srdci, kterou byste si s chutí zahrála znovu? Tak ono jich bylo spousta a většina v podstatě. Mám to štěstí, že opravdu tu svoji profesi mám nesmírně ráda, činí mi potěšení, i když to není nic světoborného, ale takový jako by největší zastoupení v mém srdci má třeba muzikál Daniela Landy Tajemství, který jsme hráli 7 let a já doufám, že ještě někdy hrát budem. Tam se sešla skvělá parta lidí a tak jsme se potkávali. Ta celá věc, atmosféra, zase písničky, prostě, který složil, tak to asi miluji jako jednu z nejvíc ze všeho. Někde jsem se dočetl, že kromě herectví jste se věnovala, nebo možná ještě věnujete modelingu. Je tomu tak? Ne, modelingu jsem se nikdy nevěnovala. To opravdu ne, tak jako samozřejmě k herectví nějaký focení patří, ale rozhodně ne jako modelka, no to ne. Takže moc málo centimetrů a myslím, že ne úplně ty nejlepší proporce. Takže internet nedává vždy pravdivé informace. Čemu se věnujete v současné době? Tak v současné době hraju v seriálu a divadelní společnosti Archa, takže jezdíme s představeníma, s komediema. A jaké jsou vaše plány do budoucna? To je taková poslední otázečka. V podstatě jsem šťastný člověk asi v tom, že nemám nějaký vysněný role. Já jsem vděčná za to, když přijde scénář, který mě prostě potěší, který je takový bombónek, třešnička na dortu. A jednou za čas prostě vždycky přijde nějaká uchvatná příležitost nebo práce nebo něco, co jako mě opravdu udělá hodně velkou radost, ale jinak mě prostě těší každý den, takže s tím nemám problém. Koryčanští ochotníci se tedy představili s francouzskou komedií Švagřičky. A nyní malá ukázka z tohoto představení. Pořádně. Moc mě těší, Matyl, že vás hodně slyšela. Ano. Jdou